Ahoj, vítám vás u mého dalšího videa a dnešní video bude o tom, jak jsem šla žádat o státní občanství České republiky. Já se jmenuji Gloria, já jsem původně z Ruska a žiju v Čechách už 10 let, takže už přišel čas žádat o české občanství. Čím dřív to zkusím, tím líp. Takže tohle video bude o tom, jak jsem to připravovala, jaký věci jsem připravovala, jaký papíry budete potřebovat vy. A je to video spíš o tom, jak to bylo u mě, můj experience. Když taky žádáte o státní občanství, tak radši si to ještě jednou překontrolujte. Dole bude link na MVČR, kde bude celý přehled toho, co potřebujete jim doložit. Jo, ještě musím se zmínit, že mám eyelinery, takový ty plastové rovnátka na zubo, takže můžu nějak divně mluvit. Za to jako nemůžu s tím nic udělat a taky mě to občas štve. Takže kdybyste nějak slyšeli, že mluvím divně, to jsou ty rovnátka. Asi začneme tím, že můj manžel je Čech, takže už 3 roky mám tady trvalý pobyt. Předtím jsem měla přechodný pobyt a ještě předtím jsem měla studijní vízum studijní vízum asi se tak nějak tomu říká. Když máte trvalý pobyt, jak jsem já to pochopila, tak musíte mít 5 let s trvalým pobytem, potom můžete žádat o státní občanství. V mém případě to, že já jsem tady 10 let, takže můžu žádat o státní občanství, protože jsem tady 10 let. Právě podle toho pointu já budu žádat o občanství příští týden. Já jsem rozhodla tohle video udělat i v češtině, protože mi přijde, že informací o tom, jak lidi žádají o státní občanství, je toho hodně málo. A nějaký takový jako malý věci, které by se vám hodily, nějaký typy a tak dále, tak prostě nikdo o tom nemluví. A je to docela těžký najít nějakou informaci o tom. Takže já budu mluvit úplně od začátku, co jsem dělala, jak jsem dělala a kolik co trvalo, kolik co stálo. A snad to bude pro někoho useful. K žádosti je třeba připojit rodný list. Když předpokládám, že nejste prostě Čech a nemáte rodný list v češtině, takže musíte ten rodný list dát překladatel, soudní překladatel, co tomu říká. Moment. Asi jo, já si myslím, že jo. V ruštině je to soudní překladatel. Předpokládám, že je to i v češtině nějak tak, nebo tlumočník. Prostě nějaký člověk, který oficiálně musí vám přiložit váš rodný list a přivázat tam takovou krásnou nitku a napsat, že to prostě je to pravda a tohle je váš rodný list. Takže mám tady svůj jako kopii svého normálního rodního listu a uvnitř mám překlad toho ty ruštiny do češtiny. Šla jsem s tím překladem na poštu a udělala jsem ověřenou kopii z rodného listu, aby oni měli ověřenou kopii a ten originál, ten překlad jsem měla já doma, protože se to docela hodí, protože já jsem ho používala, když jsme měli svatbu, tam taky potřebovali rodný list, takže se docela hodí mít prostě ověřenou kopii, kterou můžeš dát prostě tam a originál nechat pro sebe. Dál máme oddací list, to máme tady a vzhledem k tomu, že můj manžel je Čech, takže oddací list mám v češtině, takže nic jsem s tím nemusela udělat. Jediné, co jsem udělala, zase jsem šla na poštu a udělala jsem ověřenou kopii, aby jsem já měla originál a oni měli prostě ověřenou kopii. Zase, jestli máte oddací list ne v češtině, tak musíte udělat to samé, co s rodným listem, přeložit ho a ověřit na poště. Další 2 pointy je doklad o rozvodu nebo úmrtní list manžela, což já nemám osobně. Když máte vy, tak předpokládám, že zase, když je to v češtině, tak prostě ověřenou kopii, když je to v jiném jazyce, tak prostě překlad a ověřenou kopii překládu. Další máme výpis z evidence trestu,
který je z vašeho rodného státu. Vzhledem k situaci ve světě s válkou a tak dále, v Česku pracuje jenom jeden konzulát, který může ty věci dávat. Nevím, jestli je to konzulát, nebo je to jako embassy. Prostě nějaký ten oficiální dům Ruské federace tady v Čechách a jasně, že prostě je tam úplně plno, takže jsem tam nemohla ani se objednat. Teď jsem tam jako ve waiting list, a kdy budu mít ten výpis rejstříku trestů, vůbec nevím, ale když jste tady 10 let, tak ten výpis rejstříku trestu ani nepotřebujete a můžete přímo tam na krajském úřadě, když to budete prostě jim dávat, napsat jako čestné prohlášení, že nemáte žádný trestní činy ve vašem rodném státu. Takže v mém případě tohle je úplně super, že to prostě jde, protože jsem tady 10 let, nebydlela jsem nikde jinde než v Čechách. Místo tohodle já jsem ještě k tomu přidávám výpis evidence trestů v Čechách tady. Výpis rejstříku trestů se dělá na poště, na checkpointu a dělá se to na počkání. Stojí to asi 100 korun. Myslím si, že jo. Stojí to 100 korun. Další zajímavá věc, životopis. A což je zajímavé, že v tom přehledu toho, co tam musíte k ním jako donést, je jenom životopis, ale prostě opravdu tam musíte donést životopis a žádost. Žádost o udělení státního občanství a životopis o svém životě. Jak se píše žádost? Všechno musí být v češtině, už musíte prostě umět česky, obviously. Nahoře píšete sebe, jméno, příjmení, trvalý pobyt, telefon, mail, potom píšete ministerstvo vnitra, obor všeobecné správy, datum a dál jde ta žádost. V žádosti, co musíte napsat v žádosti? Musí to být jako něco krátkého, jak jsem si já pochopila. Jo, není žádný prostě příklad, není žádný limitace tam nejsou. Takže nemyslím si, že někdo vůbec ví, jak je to prostě správný. Takže musíte napsat žádost, že žádáte o státní občanství a napsat důvody, proč vlastně to chcete, proč vlastně oni vám musí to dát. Další věc je ta životopis. Zase životopis, jak psát, co tam psát, prostě co to musí zahrnovat. Nejsou žádné informace. Takže nahoře jsem udělala úplně stejně jako u žádosti. Napsala jsem sebe, napsala jsem ministerstvo vnitra, dátum a životopis. Co tady jsem napsala? Mám to obrovský. Když jsem šla na krajský úřad, tak ta paní se podívala, kolik je tady strán a řekla, že to číst určitě nebude. Ale nemyslím si, že tam je to nějak jako hodně, ale jo, mám jednu stranu, pak druhou stranu, pak třetí stranu jenom trochu, pak mám odkazy na sebe, protože jako dělám YouTube, dělám Instagram a dělám svíčky, mám obchod se svíčkama, kdybyste o tom nevěděli. Dál jsem napsala údaje o pobytu, to jsou dátumy a adresy, kde jsem byla, prostě když jsem měla trvalý pobyt, kde jsem prostě bydlela během těch 10 let, co tady bydlím v Čechách. A další mám údaje o zahraničních pobytech a cestách a to je prostě přehled toho, kde jsem prostě byla za ty 10 let. Zase, co oni tady píšou, co tam máte napsat. Volná forma v českém jazyce. Údaj o pobytu na území České republiky. Zase můžete to napsat přímo do textu, kde jste byli. Mám tady jako i napsáno všechny ty adresy, kde jsem bydlela, proč jsem tam bydlela, jak jsem se tam přestěhovala a tak. Já jsem to psala i do textu, ale na konci, aby to bylo jako větší, prostě jako comfy, jak se to řekne, větší, lepší. Prostě jsem to tam napsala ještě na konci jako dátumy a adresy. Takže tohle včetně délky zahraničních pobytů během této doby. Takže musíte napsat i kde jste byli prostě v zahraničí
za těch 10 let, v mém případě je to 10 let, jo, ve vašem případě to může být víc nebo míň. Kam jste jezdili? Myslím, že jednodenní nějaké cestování moc oni o to nezajímají, ale já jsem tam měla i jednodenní nějaké cesty a není to nutné tam dát všechno jako přesně, jak jsem zase někde četla, stačí měsíc, rok a kolik dní jste byl prostě někde jinde. Co se týče toho životopisu, co jsem tam psala, normálně jsem psala prostě, kdo jsem, kdy jsem se přestěhovala, co jsem dělala. Já jsem normálně byla na jazykových kurzech, potom jsem se přestěhovala do Plzně. V Plzni jsem studovala archeologii, jak jsem se seznámila prostě se svýma spolužákama, kam jsme chodili, co jsme dělali, prostě, že jsem měla třeba problémy s češtinou, že oni mi pomáhali a potom, že jsme měli praxi, že jsem se tam seznámila s jinýma kamarádkama, s kterými jsem potom začala bydlet, potom mám, že jsem pracovala během školy, potom jsem se seznámila se svým manželem, začala jsem kamarádit s jeho kamarádama, potom jsme měli svatbu, potom jsme začali spolu bydlet, kde jsme bydleli, potom jsme se přestěhovali do Prahy, vzali jsme pejska, no a začala korona. Dál jsem napsala o svých koníčkách, to, co ráda dělám, to, že vydělává prostě v naší rodině manžel a já můžu dělat prostě věci, které mě víc baví a to je blog na Instagramu, kanál na YouTube, v ruštině, v češtině. A potom jsem napsala, že jsme spolu založili takový malý obchůdek se svíčkama, začínáme to nějak rozvíjet. A tohle podle mě je všechno. No, že ráda sportuju, cestuju a tak dál. A nakonec jsem napsala, že v České republice se cítím doma. Žiju tady už 10 let a takový jako závěrečný myšlenky o tom. Hlavně v tomhle prostě životopisu musíte mít přehled o vás, že se zapadáte do českého community, že tady studujete, pracujete, že máte kamarádi Češi, že mluvíte česky, že chodíte prostě na nějaké jako oslavy, festivály, slavíte svátky, které jsou prostě v Čechách. Jste integrován do té české společnosti a nejste nějaký prostě random člověk, který by chtěl občanství. Ale zase nějaké pravidla na ten životopis nejsou, takže to je prostě volná forma, text o vašem životě tady, který prostě zahrnuje nějaký jako rodinný, společenský život, pracovní nebo studijní život, prostě to, jak se tady máte. Další máme češtinu. Když jste tady nestudovali, tak musíte se objednat na zkoušku z češtiny a z českých reálí a zaplatit za to a udělat tu zkoušku. Vzhledem k tomu, že jsem první rok, co jsem tady přestěhovala, tak jsem byla na jazykových kurzech, takže tady mám z těch jazykových kurzů certifikát, že jsem vykonala zkoušku z češtiny na úroveň B2. Pamatuju, že když jsme dělali ty závěrečné zkoušky s těma rovnátkou je to hodně těžký mluvit prostě jakýmkoliv jazykem. Prostě pamatuju, jak jsem dělala ty závěrečné zkoušky a přemýšlela jsem prostě na co ten prostě certifikát potřebuju a nakonec mám ho a jsem ráda, že ho mám. Zase já jsem byla na poště a na checkpointu a udělala jsem ověřenou kopii, zase originál nechávám u sebe, jim dávám ověřenou kopii. Pak k tomu bodu o českém jazyce a o českých reáliích mám potvrzení o studiu z vysoké školy, že jsem studovala tady 3 roky. Tenhle papír, co mám v rukou, není úplně správný, který potřebuju při požádání o občanství. Protože totiž tenhle týden jsem byla na krajském úřadu a myslela jsem, že prostě tam všechno dám, všechno prostě jim dám, všechno požádám už konečně o to občanství, protože už všechny věci mám udělané, všechny věci mám připravené a všechno prostě, mám všechno.
Ale ona mi řekla, že v tom potvrzení o studiu musí být věta, že ten studium byl v češtině. Všechny ty 3 roky byly v českém jazyce a já to obviously nemám. Takže příští týden jdu na studijní oddělení pro nový potvrzení o studiu a potom půjdu na krajský úřad zase. Takže když budete žádat svoji univerzitu nebo prostě nějaký školy a tak, o potvrzení o studiu musí tam být věta, že to je v češtině. Je to hodně nutný. Další papír, co mám o studiu, je přehled údajů o studentovi. Za všechny ty 3 roky, co jsem studovala, mám tady svoje kredity, svůj průměr a jaký předměty jsem měla zapsaný a jaký mám známky a tak dále. Zase je to ověřená kopie. No, myslím si, že je to dobrý taky mít, protože na konci v tom přehledu, co tam potřebujete k ním donést, tak bude něco jako, když jste tady studoval, tak prostě nějaký důkaz toho, že jste tady studoval, musíte tam taky donést. Takže mám tohle a jediná věc, co musím změnit, je to potvrzení o studiu. Když to všechno nemáte, tak budete muset udělat zkoušku z češtiny, jak jsem řekla, a z českých reálí. Český reálie je takový test prostě o tom, jak dobře znáte Česko. Kdo kdy vládl, jaký svátky máte, kdy začínají nějaké svátky, jaký máte významný nějaký ty spisovatele, možná nějaký umělce nebo tak. Prostě je tam hodně otázek a nemyslím si, že i jako Češi to některé věci budou umět. Na netu určitě jsou buď nějaký přehled celý o těch otázkách, nebo aspoň přibližné otázky na ty české reálie, ale já jsem ráda, že prostě to nemusím dělat, protože obecně nemám ráda zkoušky a z českých reálí, jako myslím si, že bych to dala, ale je to zbytečný stres, takže jsem ráda, že mám všechny papíry na to, aby jsem to nedělala. Další věc, co budete potřebovat, doklady, které prokazují pobyt žadatele na území České republiky a jeho pobyt v zahraničí. Dobrý den, dámy a pánové. Dneska je 4. srpna, ne, 4. septembra. Septembr je říjen, možná, vždycky mám s tím problém, ale dneska začínám svůj trip na to, aby jsem si požádala o ostatní občanství český. A první step byl jít na cizineckou policii a požádat o historii pobytu tady na území ČR. A myslela jsem, že to bude prostě jako jednoduchý, že to hned mi vytisknou a hotovo, ale bude to trvat 14 dní. Vzhledem k tomu, že všechny ostatní papíry, co musím jako žádat od různých úřadů, trvají tak jako 1-2 dní, tak tohle, to nejjednodušší asi, co může být, a bude jenom za 14 dní hotovo. Takže já jsem přijela do Plzně dneska, protože tady mám trvalý pobyt, takže všechny věci vyřizuju tady. A chtěla jsem jít ještě na celní úřad a na finančák, ale nemá to smysl, protože ten papír od finančáku a celního úřadu musí být 30 dní starý. Jakože, ne víc než 30 dní. Takže vzhledem k tomu, že cizinecká policie pracuje hodně pomalu, tak dává větší smysl počkat na ten papír historie pobytu a potom jít na všechny VZP, finančák, celní úřad a tak dále. Tady můžete vzít papír od české policie, cizinecké policie teda. Je to potvrzení o historii pobytu, nebo nějak tak se tomu řekne. Vypadá takhle, platí se kolkama, musíte koupit na poště kolku za 50 korun,
přinést jim tam a máte to žádosti, které musíte vyplnit, dát jim to a měli by to udělat na počkání, ale vzhledem k tomu, že je tam docela dost lidí, tak mě řekli, že na to musím čekat 14 dní. Ale potom, co jsem už měla všechno to zařízené, tak jsem zjistila, že pravděpodobně ten papír můžete vyžádat na počkání na poště. Tak, mám druhý pokus udělat všechny papíry, co budu potřebovat na občanství. A první bylo, že jsem šla na policii a ten papír, co jsem minule nevzala, tak ho udělali. Čekala jsem tam teda hodinu, protože hodinu mi nemohli říct, jestli je to doopravdy jako historie pobytu a není to jako ten současný pobyt. Prostě nikdo mi nemohl říct, jestli je to správný papír nebo ne. Tady mám napsáno, jako, že jsem to já, že od 7.1.2020 mám trvalý pobyt a že mám nepřetržitý přechodný pobyt na území od 2013 do 2020. Takže tu ten papír víceméně říká, že jsem tady prostě 10 let a mám trvalý pobyt. Dál k tomu jsem taky donesla výpis katastru nemovitostí, když prostě vlastníte nějaký byt, dům a tak dál, tak můžete požádat výpis katastru a donést jim tam, že máte prostě vlastně nějaký místo, kde můžete bydlet. Pak jsem šla na katastrální úřad, tam jsem potřebovala výpis katastru. Úplně nejsem si jistá, že výpis katastru je potřeba udělat, potřeba jako přinést tam, ale lepší, ať to tam bude, než tam nebude. Takže jsem vzala výpis katastru, to stalo 100 korun a udělali mi to hned. Myslím si, že prostě je to dobrý tam dát víc než míň věci. Takže mám výpis katastru a mám nájemní smlouvu na tenhle byt, v kterém tady bydlíme v Praze, protože mám trvalý pobyt v Plzni a bydlíme jako tady v Praze. Další 4 papíry jsou hodně důležité a musí být méně než 30 dní starý. A zase, to, co já říkám, tak to platí pro mě a platí pro Plzeň, protože já mám trvalý pobyt v Plzni, takže jsem všechno, prostě skoro všechno tady to zařizovala v Plzni. V Plzni je méně lidí obecně a lidi jsou tam milejší, takže je to tam jako, může být to tam jako rychlejší než tady u nás v Praze. Další bod je 4 potvrzení o tom, že nemáte žádné dluhy. První je od pojišťovny. Já mám VZPčko, mě to udělali na počkání, je to zadarmo? Je to zadarmo? Myslím si, že to zadarmo bylo. Já nejsem si úplně jistá, mě to vypadlo z hlavy. Papír od pojišťovny zdravotní, že nemáte žádné nedoplátky nebo žádné dluhy. Pak papír ze sociálního zabezpečení, že taky nemáte žádné dluhy. Jak jsem to dělala já? Tu sociálku jsem zkoušela dělat přes jejich stránky, přes online a nepodařilo se mi to, protože ten formulář o bezdlužnosti je jenom pro OSVČ a zaměstnavatele. Takže já nejsem ani jeden, ani druhý. Prostě jsem normálně obyčejná fyzická osoba. Já ani nic jakoby neplatím sociálnímu, protože nepracuju. Pracuje manžel, všechno podvádí on. Takže nevěděla jsem úplně, jak ten papír, prostě odkud ho vzít. Takže jsem šla na sociální zase v Plzni. Řekla jsem, že to, co potřebuju, udělala jsem tam nějakou žádost a za 5 minut jsem měla to hotové. Zase to bylo to zdarma. Podle mě to bylo zdarma zase. Takže máme sociální a zdravotní, zase musí to být 30 dní, méně než 30 dní starý, takže nejlépe to dělat prostě v jeden den všechny ty věci. Pak jdou 2 papíry, které jsou o něco těžší než sociálka a zdravotka. Je to celní úřad a finanční úřad. A potom jsem šla na celní úřad, šla jsem na jiný celní úřad a oni tam mají prostě 2 pobočky vedle sebe. Takže jsem došla tam, kam potřebuju, tam jsem udělala žádost, zaplatila 100 korun a taky je to, pozítří by to mělo být
hotový. To musíte jít na ten úřad, který je podle vašeho trvalého pobytu. Zase, já mám trvalý pobyt v Plzni, takže jsem to dělala všechno v plzeňských úřadech. Celní úřad jsem tam přišla, zase do ty dvě věci zase můžete dělat online, ale já jsem nevěděla úplně, jak to bude fungovat, kolik to bude trvat, jakým způsobem mě dají jako to online, jestli mi to dají elektronicky, to budu muset potom jako vytisknout a nebude to úplně originál, takže jsem to jako nevěděla úplně, co s tím, takže jsem šla prostě normálně fyzicky k ním, šla jsem na celní úřad, udělala jsem tam žádost, zaplatila jsem 100 korun cashem, anebo podle mě kolkama taky, buď cash nebo kolky, takže jsem jim dala žádost a 2 dny jsem čekala a měla jsem hotovou prostě bezdlužnost na celním úřadu. A další věc je finančák. No a teď jdu na finančák. Vyšmilák. Finančák má na stránkách svůj formulář, který můžete vytisknout, napsat tam všechny svoje věci, přijít tam a dát jim ten formulář. Zase budete potřebovat kolky, 100 korun v kolkách. Jsem tam přišla, dala jsem jim ten formulář, kolky a oni řekli mi, že budou mě volat, až to bude hotový. Čekala jsem u finančáku 6 pracovních dnů, u celního úřadu 2 pracovních dnů, takže je to prostě úplně jednoduchý. Zase to je můj případ, jak to bylo u mě. U vás to může být trochu jinak, hlavně ten finančák a celní úřad podle zákonu podle mě mají 30 dní na to, aby se prostě to udělalo. A poslední věc, co tady mám, je potvrzení o tom, že máte aspoň nějaký peníze. Vzhledem k tomu, že pracuje v naší rodině můj manžel a všechny prostě věci platí on, takže já mám tady za 3 roky daňové přiznání jeho. Když vy máte jinou situaci a vy vyděláváte sami, tak pravděpodobně budete taky potřebovat něco jako daňové přiznání za 3 roky. Nejsem si úplně jistá, ale pravděpodobně jo. No a poslední 2 věci, takové 2 zajímavé věci, které tady jsou. Žadatel, který v České republice vykonává nebo vykonával závislou práci, k žádosti připojí potvrzení o zaměstnání, pracovní smlouvy nebo jiný podklady prokazující pracovní aktivity. Jak to udělat přesně? Jako já úplně nevím, protože jak já chápu tenhle prostě bod, že musíte prostě za všechny ty léta, co jste tady v Čechách, tak přinést tím všechny pracovní smlouvy, které jste někdy měl. Já jsem tady 10 let. Já nemám ani jednu pracovní smlouvu, kterou jsem měla. A jediné, co jsem našla, jsou invoice z těch prostě práci, které jsem prostě vykonávala tady. Takže mám tady jenom invoice a to je všechno. To je všechno, co jim můžu dát. No a když teda už přemýšlíte vy o tom, že budete žádat o občanství, radši prostě saveovat úplně všechno, co máte. Saveovat prostě pracovní smlouvy, invoice, nájemní smlouvy, prostě úplně všechno. Nějaké potvrzení o studiu, ještě nějaké prostě papíry. Všechno, co prokazuje, že jste tady byli a něco jste tady dělali. Všechno je to dobrý, když žádáte o občanství. No, já mám jenom invoice, takže tady mám jenom invoice a poslední ten bod je skoro to samé, jenom když jste tady studovali, tak musíte připojit potvrzení o studiu a poslední školní vysvědčení nebo jiný doklady prokazující studium. Zase je to přesně to, co jsem tam vám ukazovala předtím. Mám tam potvrzení o studiu a mám přehled o studentovi, nějak tak se tomu říká, kde mám všechny ty věci, co jsem prostě studovala v tu dobu. No a to je všechno. Mám toho tolik. Myslím, že je to docela málo, vzhledem k tomu, že jako prostě nejsem tady nějak jako hodně pracovala nebo tak, takže mám toho míň, než by to mohlo být. Já jsem měla takový žízeň, já jsem to ani nevšimla. Dámy a pánové, dneska je 27.9.2023 a já jdu žádat o české občanství. Jsem docela anxious. No, jakože ne hodně, ale jako
normálně anxious, ale myslím si, že všechno je v pohodě, všechny papíry mám. Teďka jsem vyzvedla ještě finančák a celní úřad, takže úplně kompletně, úplně všechno, co můžu mít, mám a kdyby to nevyšlo, tak prostě donesu něco, nebo prostě ještě jednou požádám. To jako není big deal, mám takový hodně dobrý pocit z toho a jdu na to. Držíme palce. A few moments later. No, jak jste si už pochopili, nic jsem neudělala. Nepodařilo se mi to. Všechny doklady jsem měla v pohodě, všechny papíry jsem měla v pohodě, kromě potvrzení o studiu. Potvrzení o studiu musí být věta, že ten studium, všechny ty 3 roky byly v češtině. Jenom v tomhle případě prostě to potvrzení pro něj platné a nemusím dělat zkoušky z češtiny, zkoušky z reality and stuff. No a já to nemám, ani jsem nevěděla, že to tam jako musí být. Na fakultě, když jsem tam brala, obviously nic tam nenapsali, protože je to fucking filozofická fakulta za ČU. Takže jsem řekla, jo, dobře, to je jediný papír, který můžu jako změnit, musím změnit, tak prostě skočím na filozofickou a přijdu zpátky. Filozofická fakulta v Plzni pracuje studijní oddělení. Jenom jeden den. A je to středa. Luckily, это сегодня. Překvapivě, je to dnešek, dneska je středa, ale vzhledem k tomu, že zítra je 28. a státní svátek, tak studijní oddělení rozhodlo, že bude pracovat do 11. Zjistila jsem, že něco od nich potřebuju v 11:30. Prostě jsem šla a přemýšlela, jak by jsem to mohla udělat jinak. Tak jsem zkusila jít na pedagogickou a na právnickou fakultu, kdyby náhodou prostě mě nějak s tím pomohli a určitě obviously byli tam nejvíc hnusný lidi, kteří prostě vůbec nejsou empatický, vůbec nejsou prostě schopní normálně mluvit lidma. Což si myslím i na studijním oddělení na filozofické fakultě je to úplně stejné. Úplně jak si prostě pamatuju, nebylo tam vůbec nikdy nic příjemného. Takže jsem tam šla, řekla jsem, že prostě jestli by mě neudělali nějaký potvrzení. Overall máme jako jednu tu samou univerzitu, proč prostě jako to nešeruju žádný jako data. No a poslali mě do prdela. Hned jsem prostě pamatovala všechny ty struggly, jak jsem byla ve škole a jak jsem chodila na ty studijní a byli lidi nepříjemní a prostě never mind, takže teď smutním a přijedu sem až za týden, příští středu. Zrovna příští středu jsem měla termín v ruském konzulátu, protože potřebuji od nich taky jeden papír, který by mohl být useful. No takže jsem ten termín čekala asi 4 měsíce a teďka ho musím zrušit, protože příští středu ráno pojedu sem, půjdu na studijní oddělení, pak půjdu na krajský úřad. Jako není to big deal, moc jsem si z toho jako nebyla smutná, ale pointa je v tom, že prostě to jednání s fakultama bylo prostě víc nervózní a hnusný, než prostě jednání s krajským úřadem. V krajském úřadu byla hodně milá paní, která mi prostě všechno koukala, všechno řekla a byla úplně v pohodě. Teďka vám povím, jak jsem jezdila na krajský úřad. Ve středu jsem jela zase do Plzně, šla jsem na studijní oddělení na ZČU, aby mě napsali nový potvrzení o studiu, kde bude napsána věta, že ten studium probíhal v češtině. Když jsem udělala tohle, tak jsem jela na krajský úřad. Přišla jsem k hodně milé paní a ona začala kontrolovat všechny moje papíry, co jsem tam jí přinesla. První věc, co ona přečetla, byla žádost a životopis. Životopis přečetla všechny 3 stránky a začala koukat, co mám dál. Složili jsme všichni prostě ty papíry, co je potřeba a dál mě poslala na podatelnu. Dala mi tu žádost moji, aby jsem šla na podatelnu a oni jakoby zaevidovali moji žádost v systému.
nějak takhle. A na pokladnu, aby jsem zaplatila ten poplatek. Takže jsem šla na podatelnu, dala jsem jim tu žádost a zatímco oni tam dělali prostě něco s tou žádostí, tak jsem šla na pokladnu, zaplatila jsem 2000, v plzeňském krajském úřadu můžete platit kartou nebo hotově. A jsem ráda, že to nebyly kolky. V nějakých jiných úřadech obvykle to může být nějak jinak. Dál jsem zase šla na podatelnu, vzala jsem od nich tu žádost, byl tam nějaký jako stamp, nějaký razítko s nějakým číslem, který mě přirazili a vrátila jsem se k té paní, k té originální paní, s kterou jsme všechno to dávali dohromady. Udělali jsme dotazník. Dotazník můžete najít na netu. Já, jestli najdu nějaký, připojím ho dole pod videem. Je to prostě obyčejný dotazník, jméno, příjmení, číslo pasu, trvalý pobyt, nejvyšší vzdělání, pracovní poměr nebo zaměstnanost nebo prostě něco o práci, potom manžel, děti, rodiče jako kde bydlí, kde se narodili, jako trvalý pobyt a jestli žádali dřív o české občanství. A víceméně to je všechno. Všechno to dělala ta paní, ona mi jenom dávala nějaké otázky, já jsem jí odpovídala, ona tam všechno to psala. Dál jsme se psali jako čestné prohlášení, to byl nějaká šablona jejich a bylo tam několik věcí, pod kterými se musím jako podepsat. Byla tam, že nemám žádný jako trestní činy, potom ještě něco a potom, že jsem informována, že když prostě dostanu české občanství, tak Česko dovoluje mít 2 občanství, ale ten můj jako rodný stát může to nepovolovat a kdyby nějaký problémy byly s tím jako prvním státem, tak jako Česko se k tomu jako nebude jako vyjadřovat v tom smyslu, že nebude řešit nějaký případný problémy, že to je prostě mezi mnou a třeba Ruskem. Takže všechny ty papíry, všechny ty věci ta paní dala dohromady. Ještě k tomu všemu, co jsem v tom videu vám povídala, ještě jsem se psala jako normálně ručně čestné prohlášení, že nemám žádný trestní činy, jako sama, ještě předtím, než jít na krajský úřad, taky jsem našla nějaký vzory na netu, jsem našla 2 vzory, nevěděla jsem, jako jaký úplně budou potřebovat, tak jsem napsala oba 2. No a k tomu ještě bylo to čestné prohlášení od krajského úřadu, že nemám jako trestní činy. Takže nevím, jestli jako je potřeba mít zvlášť to čestné prohlášení o bezúhonnosti. Bezúhonnosti? Nevím, já nevím, toto slovo neznám. Nevím, jestli je potřeba jako přinést svoje, nebo stačí to, co prostě tamhle podepíšete. Takže všechno jsme podepsali, složili a mě jako dali jenom to potvrzení o zaplacení a čestné prohlášení a žádost. Kopii mojí žádosti s tím pořádovým číslem, na který by se mohla jako ptát, kdyby jsem potřebovala nějaký informace další. Mám to. Jsem požádala o občanství, už všechno, mám úplně všechno, všechny papíry mám, všechno. Byla jsem na krajském úřadě, všechno jsme sepsali a už nemusím nic. Musím jenom čekat na nějaké dopisy a na rozhodování. Takže... A to je všechno. A další postup je, že krajský úřad musí k mojí žádosti připojit ještě 3 papíry. První papír bude od nich. Předpokládám, že ta paní, kterou jsme všechno to dávali dohromady, bude psát nějaký svůj jako posudek nebo prostě nějaký svůj komentář k tomu. Úplně nevím, jak to funguje. Docela jsem zvědavá, že co o mě tam budou psát. Ale jakože je potřeba od nich nějaký papír, pak od městského úřadu a od úřada Plzně 3, jakož tam, kde mám trvalý pobyt. Nějak prostě ještě 2 nějaký místa, odkud mají vzít papíry a v těch dalších papírech musí být nějaký jakože souhrn toho, že já tady platím poplatky, platím dáně, že prostě nemám nějaký jako
problémy s tím městem, kde mám trvalý pobyt. V mém případě to bude třeba daně za psa, daně za nemovitost asi taky, když to jako, že je to naše s manželem. Možná jako radio, telefon, obecně jako nějaký poplatky. Nevím, úplně přesně nevím, co tam bude, ale jako připraví to ty 3 věci a pošlou to všechno do Prahy, do ministerstva vnitra. Tu dobu, když to pošlou, tak mě pošlou obyčejným dopisem nějaké jako potvrzení, že to poslali. A když to prostě ministerstvo vnitra přijme a nějak jako zaeviduje to, nevím, tak pošlou mi mail, že to prostě taky mají ze své strany. A další komunikace s ministerstvem vnitra, pokud budou chtít něco jako doložit nebo vyměnit nebo ještě něco, tak bude přes poštu. Pokud jako máte datovou schránku, předpokládám, že přes datovou schránku to by taky šlo. Já tady ji nemám. Furt se chystám ji udělat, ale nějak jsem se do toho jako nedostala. Předpokládám, že budu mít občanství až za rok. Protože ta paní řekla, že teďka vyřizují ty občanství, ty žádosti na občanství, které lidi podávali před rokem. Takže jako asi nějaký rok budu muset čekat. Podle zákona, podle mě jako krajský úřad má nějakých 30 dní asi na to, aby všechno to odeslal na Prahu a ministerstvo vnitra má asi 180 dní na to, aby dala mi nějakou odpověď na moje občanství. Můžete pravděpodobně tam psát, nějak jako se jich postrkávat nebo zjišťovat jako nějaký aktuální stav, ale já to asi dělat nebudu. Nevím, já jsem OK s tím, že budu čekat třeba rok na občanství. Pro mě není nějaký velký rozdíl mít občanství teď nebo za rok. Hlavně, že jsem to všechno požádala, všechno jsem dala dohromady a teď mi zbylo jenom čekat. Řekla jsem vám úplně všechno, co vím, co jsem připravila, co prostě budu jim dávat při té žádosti o občanství. Doufám, že to bude všechno v pohodě a že nic tam nebudu potřebovat jako doložit nebo tak a všechno se jim bude líbit a příští prostě video bude mít už o tom, jak jsem dostala to občanství České republiky a zatím držíme palce a uvidíme, jak to prostě bude dál. Pokud se vám tohle video líbilo, tak mi to dejte vědět do komentářů. Nezapomeňte dát like, odběr a čekat na další moje video o občanství. Uvidíme, jak to bude potom vypadat. Mějte se krásně a ahoj.